Počkat. Halo. Kde je problém? Jo, já se musím dojít pro Dreamnail. Nebo ne pro Dreamnail, ale pro Ascended Dreamnail. Jo. Je to Evoken, tak Evoken, no. Jako takhle, Freeze, jestli chceš nějaký můj názor na to, jak, jak aktuálně vypadá e-sport, tak ti řeknu, že jako špatně, no. Nice. Tak. Teďka moje otázka zní, co je za 2400 esencí u toho Nailu? To už je potom akorát pro achievementy, že jo? Zmizí. Jo, ta sířice, sířice, ty vole, ta, no, sířice je výborný slovo. Dobrý, takže jdeme teďko na traitor, jdeme teďko na toho traitor lorda. To zvládneme za chvíli, že? Ten je, ty vole, kde on je? Kde je sakra? Je to, jak jsou Queen's Gardens, tak nahoře, nahoře vlevo, že jo? No, takže já to vemu od svatyně tím pádem asi. To by mělo být tady? Jak je dlouhá cesta, vyplácí se tam dá Dreamgate. Jo, tak já to asi rovnou udělám. Já se vezmu tady toho gruba, co je pode mnou. Tady je někde grab? Kde je? Jo, on je ještě znova? Ah! Mám ho. Tak, jak si dělá Dreamgate? Tady, jo. Ne. Ne, taky ne. Počkat, tak který tlačítko to zatraceně je? Talisman, deník. Jo, takže musí to být dole. Taky nejde. Nice, máme to. Tak. No a teďka to tam normálně cestujeme nahoru, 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 nahoru. A já se pak ještě chci podívat dolů, co je pode mnou. Já tam půjdu asi teď hned se kouknu, to je kousek. Za dostat češkina, je to přes Scarab a jen to přímo mod. Nebo prostě si vygooglej Nexus mod z Hollow Knight CZ, že jo, najdeš. Takhle jednoduchý to zrovna je, no. To je, není. Počkat, vy mi chcete říct, že za tou lavičkou jako není nic? Jasně, takže to mě akorát vytrolilo. Lol.
Ne, tak jako na Traitor Lorda podle mě nepotřebuji žádnou speciální, jako speciální stav, to je strašně jednoduchý boss. Tam akorát stačí normálně dešovat a vyhrál se, že jo. To je a dost, já nechápu tu mapu. Je to rovně. Já bych opravdu prostě potřeboval v Hollow Knightovi mít minimapu. A pak jsem nemusel pořád koukat na tu velkou mapu jak idiot. Ještě ztráta rozměru pro mě na trochu. Tak, teďko jsem zpátky, jdeme zpátky nahoru. Výborně. Tak, ano. To je hrozně casual, prosím tě, víš, jaký mám problémy s mapou a pojď mi říkat casual, ty vole. Já právě, že casual nejsem. Já akorát mám problémy s mapama celkově. Tak, jsme tu správně, že jo. A teďko to je nahoru a tudy. Radši nepočujem, doporučuji zapnout zvuk. Slovák moment, já bych si ze Slováku přestal dělat prdele po tom fotbale, ty vole. No vidíte, taky se nedopadli nejlíp, no takže. Počká, Dreamgate se dává akorát tam, kam se chci, odkud se chceš teleportovat. Není to portál mezi dvěma místama? Aha. Takže když já dám teďko Dreamgate, já nevím, jako před bossem, tak to udělá co? Tak mi to portne k lavičce. Šišmar, jaký chyby dělám. Jedna. Dobrý, no. Bolest. Takže ještě jednou, já to pořád asi nechápu s tou Dreamgateou. Jak ta Dreamgate ví, kam se chci portnout, když ji tady teďko mám? Kam mi portne ta Dreamgate odsud? Prostě vždycky máš dva body a portuješ se z bodu A do bodu B, ne? Nikam. Nechápu to, pořád to nechápu. Takže vy zapínáte ten port potom ke Dreamgate. No tak to je v pořádku, tak to mám správně tím pádem. Že jo? OK. Jsou ty marky vedle mě teďko? Pain. Jo, takže když dám Dreamland nahoru, tak je to portne k tomu, rozumím. To je nějaký dost divný bug tohleto, no.
OK. Je možné, že já jsem neměl tu klot u tohohle toho fightu. Já jsem ji tam taky původně neměl. Ono to je takovej mini quest, no. Tak jdem. Dva. Prdele, taková vyjebaná chyba, tyjo. Bože. GG. Chudák Klot, poprosím F pro moji společnici. Tak. Tady je bílá paní? Je to možný? To jsem fakt tak daleko už v té hře teďko. Ještě to jako tam je někde nějaký grub moment schovaný. Jasně, to bude tady, že jo? Ne? Taky ne, jo. To se musí obejít? Odkuď? What the fuck? Takže hrál se jde Batman Arkham Asylum. Hele, tu otázku jsem viděl, nehrál. Já jsem Batmany zkoušel a prostě mi to nebavilo nikdy. Pořádně. Dámy a pánové, bílá dáma. Jo, já jsem stačil měl ten úlomek, že jo? A ten druhý je v paláci. No. Nádhera. No, tak jdeme na to, pak jsme speedrun. Dneska bych to rád dohrál. Pokud to dneska dohraju, tak mi chat vybere na zítra hru. To zní jako dobrý plán, ne? Tak, teď mě zajímá ta Dreamgate schválně. Výborně. Zafungovalo to. Ještě bych se mohl dát NKG. No, to už je potom horší, no. To už potom bude horší. No, takže teďko to je. Stanice. A bílý palác, Radiance. No ty vole. Panteony dát musíš, panteony na streamu dělat nebudu. Ne, hele, to fakt jako nemá smysl, jako panteony jsou tak strašně těžký, že bychom tady byli měsíc s nima, jo. A to víte všichni, co je máte zabití. Jaký pain to je.
Aha. Co to je za mopku? To jsem nějak úplně zapomněl, že tady vlastně je ta mopka. Takhle, tohle to je sen, ne? Ten palác už reálně tady neexistuje, takže tohle to je akorát ta iluze toho, jak vypadal. Možná vypadal. Ta lavička. Jo, toto má být takový ten jakoby parkour, ne? Jak je to správně, že jo? To možná jde i před, bez Vinxla to udělat, ty jo? Ten palác existuje, akorát je zamklý v říšti snů. Lighthouse. Jo, tohle je zkrátka na zpátek, myslím. Jasně. Počkat. Ha! WTF? Tam je opravdu cesta? Takže to je jakoby vnitru mezi nima, jo? Takže tudy. A teďka jako... Aha, jasně, tady je cesta. Moment. Teďka jsem se vrátil zpátky, ne? Jo, výtah. Prosím tě, Roxy, jestli vážně tě zajímají free debugy, tak mám pro tebe špatnou zprávu, jsi na špatném streamu. Dej si deep focus a quick focus, kvůli čemu? Kvůli léčení? A tak to je akorát kvůli těm pilám praškeným, ne? Au. Moment. Au. Tohle to není ještě jakoby Path of Pain, že jo? To je akorát tahleta lehčí cesta, že jo? Jo. To bych už byl dávno mrtvej. Horde teď Serapy Lkinga? Jo. Je to složitější, ale ano. Ty vole. Škrt. Tohle se skáče jak? To se skáče mezi to? Co to je za zhovadilost? Jo, takhle, jasně. OK, skoro. A nahoru, že jo? Jo. Jo. Má to vpět akorát easter egg. No, ono to sice možná jakoby jenom easter egg, ale ona tam je jedna pětivteřinová scéna, která kompletně přepisuje to lore, že jo?
No. Ty prdele. To je takový stranec tohleto. Tak a teďko se skáče jak? Tady? Tady. Mhm. Jako je ta pravda, jsme to vážně, jak to člověk hraje po druhý, tak jsme to opravdu hraje o mnoho líp, ty jo. Jako se člověk naučil pogovat a tak dále, tak je to najednou úplně něco jiného. Jo, ono to je tady celý takhle pitomý, no. Proč se toho člověk musí proskákat? Ty dostaneš druhou půlku toho a toho čarmu, jmenuje se to, no, jak se jmenuje? Je to, se, no do pytle. King Soula, jasně. Jo, tohle je ta nejhorší část, no. A Path of Pain je těžší verze. Path of Pain je tohleto krát 29 třeba. Jožo, tohleto je Lost a tamto je Tainted Lost. Ne! Já tam nedojdu normálně. Já tady umřu. No, já tady opravdu umřu, člověče. Ty píče, to stále není možný. Je tady někde nějaký jako způsob, jak si doplatit ty souly? Ne, já to si nezvládnu. Čau, Rajnci. Ty vole. Měl jsem procházel Life Charmem, ale to jsem procházel Path of Pain, tohle to snad zvládnu do prdele. No, tak mám poslední pokus, jo. To není možný, ty jo. Dobře, zeptám se ještě jednou. Můžu se tady někde nabít souly? Takže to fakt to nejde nikde tady, jo. Skvělý, ty vole. Takže celý znova. Ach, bože, to je sračka tohleto. Takže já potřebuju co? Deep Hive? Jak se jmenuje? Kde to je? Tohle je tak k nasrání, ty vole. Já jsem u Dishmastera. A pak ještě teda potřebujeme něco, no. Hmm.
Jo, ano, do Hajvu ani nejdu. Nemáme na to čas. Ježí, kde to kurva je? Já vážně nemám jako deep focus, nic takovýho? Jak je to sakra možný? Tohle je ono, ne? Třeba. Ne, ale to je akorát na kouzla. Taky ne. No, tak já jsem mu třeba quick focus, to se zvládnem. Double heal máš, tak jo, myslím, že nemám. A má je to kousek, tak to jako zvládnem. Spíš se stačí na to stav damage, jo. Tak jsme tu, jo. Ty vole. Taky pain. Dobrý. Začnem používat. Já tam jsem musí skákat mezi toho, že vždycky. Jasně. Jako teda, někdo tady psal, jestli tohle to už náhodou jakoby není Path of Pain, jo. Ono je to zajímavý, že já jsem taky teda zapomněl tu část hře. Jakože upřímně jsem ji fakt zapomněl. Asi jsem ji vytěsnil z paměti, no. Tak jasně. Ty vole, tak to bylo zbytečně moc crazy tohle. To bylo taky špatně. Ty vole, a dost. Jedna, dva, skok, nahoru. Jedna, dva, skok. Pogo, skok, výborně. Tak, jsme tu. A to vážně intersektuje mezi sebou, jo? Občas ty pily. To je fakt divný. Nice tam. Jak jsem to reagoval, Kubo? To není žádná novinka. Ty vole, first try. Počkat, tohle je... Jak se prochází tohle? Crystal Dashem? Huh? Really? Jo, akorát ta Crystal Dash a Pogo, jo, to musí být. Jo. Skoro. Je pak spodem? Proč?
Ty vole, já se poseru normálně. Ne. Já vlastně teďko normálně umřu, jako o další krok dál, tyjo. Ne, neskutečný. Do prdela, tyjo. Tak jsem tu teďko, ne, správně, že jo? Jak se tady dá teďko skočit, protože já nevidím... Jo, tady to je. Máme to. Děkuji, chlapi. Tak tohle je druhé, výborně. Jsi udělal zkratku, prosím tě, já mám být rád, že tam za sebou, ty jo. Tohle ty parkourový lokace jsou nejhorší. Jo, děkuju, Míro. A dneska mají výsledky britských voleb. Po půlnoci. Tak to je důležitý, takže to zítra možná pokrajeme. Když to zase je svátek, no. Počkat, a kam teďko? Spodem to mám vzít? Ne. Tady je lavička. Tohle je zavřený, protože mi ještě chybí, koukám, nějaký jeden soulovej výtah. Tak je to možný? Tak jsem se zapomněl tím pádem. Sem, ne? Takže teď to vypadá úplně stejně ta lokace. Takže to je, takže doprava tím pádem musí mít. Ok. Tohle je ten... Tohle je zavřený, ale... Ty vole, já si vůbec ten palác nepamatuju. A toto je druhá část, jo. To je divný. Má to víc částí? Já si vůbec nepamatuju, že by tady byla jedna nebo druhá část, jo, to je fakt divný. Když se moje paměť je taky taková děravá v takových věcech, no. Okej. Okay. Tohle se skáče jak či krystal dešem možná. Jo, akorát. Ty, tam je další ještě. What the fuck? Aha, tak to se koukám, nedá si úplně vypogovat, jen tak jednoduše. Tak, jsem někde vejš, teďko. To prdele. Takže to máš dílní čármy, já jsem se je prostě asi musel omylem sundat a nevím, proč jsem to udělal.
Ty do prdele, tyjo. Tady fakt mě umřu. To ne, tyjo. Ah, do prdele, tyjo. Jsem tu. Levá nebo pravá? Levá. Jo, takže pravá. Tam doufám bude nějaký heal. Tady nic není? Tady není vůbec nic, jo. To snad ne. Tohle se dá propadnout někam dolů, jo. Skvělý. Ach jo. Kam je to teďko teda portne? Já jsem prostě asi úplně zblblej. Dej si grab song. Dobře, já se tu dá ten grab song konečně. Protože já to fakt nechápu. Kde jsem do prdele teďko? Jdi doprava. Počkej, takže to byla... To byla jiná lavička? A teď to vypadalo úplně stejně ta lokace. Ta lokace vypadala úplně stejně. Takže já tam musím jako projít celý znova. Kámo, já se fakt poseru, ty já. To jste mi nemohli trochu, to jste mi nemohli zastavit asi před tím, co? Tady není žádná zkratka nic, prostě já to musím dát celý projít teďko, jo, znova. Ale teď ta lokace vypadala úplně stejně a já jsem si odsud zleva otevíral zkratku přece. Teď to bylo úplně stejný. Jako WTF? Kámo, to snad není možný, ty vole. Takže já to musím projít teďko ještě jednou úplně celý od začátku znova, jo. Prostě ta lavička vypadá úplně stejně, ale tady je to jiná lokace, jo. To je fakt divný. Nemusí to dělat znova? Počkej, tak teďko a ale teď to je ta stejná lokace, teď jsem tak před tím byl? Dobrý, já jsem se potom podívat na mapu. Já to fakt nechápu. Tohle je... Takže tady ta celá lokace byla, tady ta pravá strana byla zamčená před tím. Za tou pákou, jo. To je mega divný. Dobře, a tady teda ten drop je asi koukám sem, ne? Jo takhle, takže ona tahle ta celá lokace, ten White Palace, tak má dvě části a tohle je jedna z nich. Aha. Jo, tak to je... To jsem třeba nikdy jako nechápal. Děkuji. Kámo, já nemůžu ani projít tohle, tyjo. Poprosím FK, berere F pro tebe. Soustrat, bratře. Já nemůžu projít tenhle začátek, proč? Co dělám do prdele špatně? To je úplně stejný pořád.
Tak, ano. Začátek, jo. Tak, jedna část, pokračujem. Jo, ta je vlastně další, že jo. Tak, druhá část. Jo, tam musím to odrazit. Já jsem fakt doma tak strašně angry na tuhle tu část prostě, kde... Proč tahle část vůbec týře vlastně je, tyjo? Bože. To se není možný normálně. Tak, jsem tu. Patriku, už jsem o tom dneska čtyřikrát mluvil, poslouchej mě prosím na tom streamu. Ano, dělal jsem Path of Pain, ne, nedodělal jsem ji nikdy. Ano, vím, že jsou v téhle týře jakoby těžší challenge, ale to pořád znamená, že to není totální bullshit, že jo, prostě. Jako ano, taky Radiance má kolik, ty vole, 5 absolut verzí? Chápeš, jako to je taky argument jako na hovno. Tohle se dělá do prdele jak? Jo, to je drop a křídla, jo. Jo, takže já musím fakt brzo to... Radiance má akorát dvě verze. Jedna moudovaná Radiance. Máš Any Radiance 1.0, 2.0, 1.5, 2.5, 3.3, 3.3.8. Ano, existuje mnoho verzí Radiance, samozřejmě. Tak. Tohle je ta druhá část, jakoby, jo. A teď se ta úplně ztrácím. Jo, to zase dá stihnout dropnout, jo. Asi zase umřu. Kámo, já to prostě neprojdu. Já prostě umřu na White Palace a zase to dneska nedohraju normálně. Fakt mě ta hra normálně nutí se to prostě vysrat, tyjo. Začíná být fakt naštvaný normálně z toho už. Prostě já tu Radianci nikdy nezabiju. Nemám hive charm. Ano, už jsem o tom 4x dneska mluvil. Prostě proč vůbec takováhle jako věc ti řekl? Dobře, daj se prodešovat, ty plně to nejde, že jo? Tak, ano. Tak, jedna. Ty vole, vždycky to přijde přesně v ten moment. Kdy mě to úplně dojebe rytmus. Tady, dva. Tři, skoro. Tak, jedem. Jedna, dva, tři, čtyři. Skok, skok, dash, drop. Tak, ano. Drop. Jo, tak teď jsem se prostě ztratil v kameře, proč? Jo, Naštěstí vás to hodí sem. Tak nahoru.
Tohle už se akorát obskakuje, ne? Jo. Tady. Aha. Počkat, jakoby, jaký má být ten timing na tohle? Kdy? Teď, OK. Počkat, tak teďko vůbec nechápu, co to mám dělat. Toto má být jakoby krystal než tady? Tak je to správně? Ne. Počkat, tak teďka vůbec nechápu, kam mám skákat, ty vole. Jo, počkej, to je pevný, aha, tak to mi napadlo, že to je pevný, lol. Jo. Je to konec, nebo to pořád to trápení bude pokračovat? Rozumím. Tak toto je strašný, to je upřímně. Jasně. Jo, tam je to velmi rychlý, koukám. Počkat. Tohle nechápu, to se jako dá stínu odpogovat, jo. A teď to... Moment. Jasně. Fuj, kámo. Tak, a to by mělo být, doufám, všechno už, ne teď. Tak. Nahoru. A tohle už je finále, ne, myslím. Ty vole. Tohle je Path of Pain? Počkat, proč procházím Path of Pain? Ne. To je vlevo? Ale jako opravdu si tuto část nepamatuju vůbec a pak bych přísahal, že jsem tohoto prostě neskákal, tyjo. Že jsem to hrál poprvý. Neuvěřitelný. Ty, a když ta babka se prostě špatně pohne, tak co já s ní můžu dělat? Posun ji nějak, neposunu.
Dobrý no. To je teda věc tohle. Já se vlastně posedu normálně. To byla taková hrozná chyba. Jakoby to vůbec dneska začínat, jo? Protože se vzakem, že zase je strašně pozdě. Já tady budu ty vole ještě asi hodně dlouho, no. Tak jdem. Ty vole, a dost. Jak jsem mohl hrát Path of Initiative, když teďka odemknul. Patriku, myslím, že to hraju poprvý, ty vole. Kdybych to hrala poprvý, tak to je u těch bossů strávím jako několik týdnů. Dneska všechno spadlo na skoro první nebo druhý pokus. Ty vole, já to prostě... Ty vole, já se posedu normálně. Já se fakt posedu. Tenhle ten skok prostě nedávám. Já si jdu vzít zase souly. Jako nejtipnější u té Path of Pain je to, že se to dá zvládnout asi za minutu. Ale je to takový, že prostě je to třeba za mě jako jedna z věcí, která mě jakoby fakt nebaví, jo. Ten parkour v tom Hollow Knightovi, myslím, že je úplně zbytečný, protože ona ta hra je už sama o sobě jako tak dost těžká, že taková zbytečně jako stěžuje tu hru, no. Tady je lavička. Wow. Aha. Počkat. What the fuck? Jak se tady dá skákat? Kde? Tafa, co tady mám do prdele udělat? A to nejde, vole, tam není prostor, ne, na skok, nebo je? Ale kde? Prostě já nemůžu ani projít ten jeden sawblade, tyjo. Že to je sračka. Jak se dá toto konzistentně do prdele udělat? Tadle ta jedna pila. Jo, tak teď jsem to udělal správně, ale je špatný čas. Super. OK, tak teďka upřímně fakt nevím. To zase dá se zkrátit tím pogem o tohle, ne? Jo, akorát tam je to potřeba... Jako, jde to spamovat, nebo ne? Ne, to nejde. Počkej, takže to nejde.
Ha. Počkat. Takhle. Jo, teď jsem to jakoby celý skipnul, to chápu správně teda. Tak, a toto by mělo být už skoro vrchol, ne? A já jsem Filip Turek, to je zase ten Turkův alt. Jo, tam je ten hitbox nahoře, jasně. Neuvěřitelný. Tak. To by mělo být doslova vrchol, ne tohle. Ta! Já jsem vážně spadnul. Mě to droplo. Lol. Ty a znova mi to spadlo. To je nějaká strašně zvláštní dálka tohle. To se děláte prdel. Tohle se dá ještě proskákat, jo. Jo. Tak jsem tu. Prosím. Kámo, to není možný, že by to bylo takhle strašně dlouhý, tyjo. Tohle to je co, Kristovi rány. Jo, takže já potřebuji dát pogu na těch spike, na tomhle. Mori, prosím tě, pošleme to na ten Discord, děkuju. No, a tady pokračuje, jo. Ty vole, a teď to se nedá stihnout tohle? Jo, začíná být fakt na mě toxické jako prase z tohohle. Fakt jsem čekal, že budu dneska jako třeba dělat tu radianci, a ne tohle. Ach jo. Ty vole, prostě já budu tady. To budu dělat ještě den. Ne, zase znova špatně, ty jo. Kámo. Nevím. Nevím, fakt nevím, ty jo. Neuvěřitelný. Jako je to taky, jestli mě tohoto baví, tak ty vole asi fakt jako vůbec nechápu jako proč jako by se dala Hollow Knighta, jo. Prostě tahle ta hra nemá být o parkouru, ale má být o kombatu a o příběhu o té exploraci, že jako takový. Že jako já třeba chápu, že tam je nepovinná Path of Pain a to je znamená naprosto v pořádku, že jo, jako challenge, ale ty vole, aby tohle to bylo jako v základu prostě.
Ale to je jako totální zvěrstvo. Já jsem třeba opravdu doteďka jsem neviděl, že to v té hře fakt je. Ty vole, to je... Movement je součást kombatu. To já chápu, ale ty... To je... Hele, to je jako kdyby si řekl, že Minecraftní parkour je součást Minecraftu. To prostě není pravda. Ty to během té hře jako reálně nevyužiješ prostě nikdy. No. Ty vole, já se zblázním. Ty píče, to není možný do prdele tohle. Skvělý, no. To je perfektní timing, ty jo. Kámo, a dost. Tady. Mám tu já nějaký vyplňování životu? Nemám. Na 3 životy to budu dělat celý, jo, tohle. Tak já mu nedám. Já se teda musím doslova dojít do hajvu. Proč čáram, abych dokázal projít tu druhou část, jo. Prostě to je fakt tak nasrání tohleto. A to já se musím ještě vrátit jako zpátky, takže já nemůžu potom dojít do této části, že jo. Já se zkusím musím naposled, no, ale do prdele teda to je fakt. To je prostě progres na hovno bylo to, no. Aha, to nejde? Výborně. Ty vole, to je neuvěřitelný. Dokáže tam někdo odnavigovat do hajvu teďko odsud? Jak se vlastně musím, jak se můžu odsud vrátit zpátky vůbec? King Station. To já chápu, já se bavím fyzicky, jak se mám odsud vrátit zpátky teďka. Musíš dolů? Chápeš, já tu mám všude jakoby pasti a já jsem v polovině té cesty, že jo? Potom je teďko jde. Dreamgate? Ale Dreamgate funguje akorát, když už tu gateu máš nastavenou. Je takhle, jakože já si nastavím teď sem. Aha, to tady selhává, lol. Tak to je vtipný. Jasně, teď já jsem vlastně v jiném světě, že jo? Ty vole, a dost do prdela. Prostě... Já budu tady umírat na začátku, jako celou dobu snad. Zase, tam se nedá do prdela vlastně počkat, že jo?
Ty mám z toho fakt nervy teda. Neuvěřitelný. Jak se mi podařilo do prdele zapomenout na tuhletu sračku, to je prostě, já jsem musel úplně vytěsnit z paměti. Ne. Já tam nemůžu konzistentně skočit, ty vole. Funguje ten moderátor, že input je prosím tě drž píču na chvíli, jako. Tohle se dá takhle po... Jo, takhle, takže on se dá touchnout, jasně. Jo, ale já tam musím počkat chvíli ještě. Ne. Tak, tohle je ta nejvíc safe tím pádem. Fajn. Ne. Tak, jedna. Tak. Jestli si to pamatuje tohleto, prosím vás, řekněte mi, jak to děláte konzistentně. Ten dech se jakoby nezdá, že by byl konzistentní prostě, jo. Normálně to hitni, ale já se ptám, jakým způsobem? Mám to prodešovat nahoru? Pogo a nahoru, jo. Tyva, a to je úplně nemožný. Tohle je ta nejhorší část teda, jo. Prostě zase mám na to dva pokusy, ty vole, to je... Jo, tam není hitbox, aha, jasně. Počkat, takže to fakt nejde, jo. Nevím. Kámo, to je prostě strašně na píči tohleto, fakt. Já to zkusím naposled, pak už to asi vzdám. Jako, říkáte mi, že to je prý finále, ale teda, jakoby, kde je to finále prostě, jo, jako... Byla jedna část, pak jsou na jednu dvě části, pak tohleto je čtvrtá, že jo.
ty vole, to snad ne. To snad ne do píči. To prdele. Tak, co je tato safe option? To je tohle, jo? Tak. Co to je politika? Gule, ty by si opravdu chtěl řešit politiku. Takhle v létě, jo. Takhle pozdě večer. Ale... se dá do prdele tohleto odskákat. Prostě stačí tady jedno jediný pogo, jo. A teďko co? Teďko to nevidím. Ty vole, já se zblázním. To je přesně tak, aby to nešlo vyskočit? Kámo, to je nekonečný. To je nekonečný prostě. Jako kdo tady říkal, že to je jakoby konec prostě. Kolik do píči to má část tohleto? Jako kdybychom radši řekli, jdi si pro to nahebat hnedka, tak to klidně udělám, jo, ale... Počkej, to si děláš prdelné. No. Tam to je krystal dash, jo. Počkejte se. What the fuck? Jak moc exaktní to musí být? Ty vole. Já mám dva životy, no. Ty vole, a dost už. Jako, ať už to do píči skončí normálně, jsem fakt nasranej. Jako, kam ještě půjdeme dál? Jde to odpogovat z toho leva? Ty vole. Ne, prostě kámo. Tohle je fakt taková mrtka. Nevím, asi to vzdávám. To nemá smysl. Jakože... Fakt mě zaráží, že mi nikdo neřekl, že ještě White Palace je takováhle mrtka. A pak mě zaráží to, že jsem za to úplně zapomněl prostě, jako jo. To fakt nechápu normálně. Tak jsem High Vlad. Já se musím pro High Vlad vrátit zpátky, úplně někam jinam, dojít do úplní lokace, tu projít, tam zabít bose a vzít si High Vlad. Prostě, jako to je dalších 3/4 hodiny času, který spálím na něčem, co jsem pálit nechtěl. Tohle je prostě fakt tak na hovno, tyjo. Ale
Ale Dome, já už teďko ani nevím, jak se vám vrátit zpátky, protože já jsem za půlkou téhletý lokace a já teďko to nemůžu proskákat na zpátek, chápeš? Já jsem softlocknutý prostě teďko. Píč je normálně, fakt jo. Prdele, tyjo. Do prdele. Fakt do prdele, tyjo. Tady. Jsi tak 79%. Dobrý. A teďko už se fakt seriózně naposled ptám. Už mě to fakt začíná srát. Je to 75%? To už jsem slyšel třeba 8krát, jo. Takže kde je těch 75%? Prdele, ty normálně. Výborně, no. Do píči, úplně přesně v ten frame, co jsem skočil, tak to musí vylíst, ty vole. Tak. Tak, ano. Ne. Ne, výborně. Prdele normálně, fakt jo. Tak tohle je pořád zavřený ještě. To ne. Kámo, to ne, do píči, to se dá takhle failnout, jo. Do prdele. To snad není možný, kurva. Ty vole, já prostě umřu tady. Já prostě umřu tady normálně, to se to nedá stihnout zrušit? Dobrý den, mám dva životy, skvělý, ty vole. Jak se dá dát touto normální cestou projít? To nejde prostě tohleto doprava. To bych to musel propagovat úplně celý. What the fuck, kámo, co to je zase za logiku tohle? Aha. Ty vole.
Ty vole, jak to stihnout, kurva? Jo, takže to nejde stihnout. Ty vole, co tohle zase je? Bože můj, ty jo. Tam je ten čarožující odraz, ale to je blbost. Tam je to naschvál natajmovaný tak, aby se tam prostě umřel, že jo? Dobrý, last try. Teď už jako vážně last. Ne. Musím tady spadnu, kámo. Kámo, tady je takových možností, kde se dá umřít. To je neuvěřitelné. Ha! What the fuck? Tak to teda bylo hodně divný tohle. Kámo, já se zblázním. To prdele. Proč to hodilo sem? Jako opravdu ten, kdo jako vymyšlel tak strašně dlouhá ta lokace, tak to si musel úplně zbláznit, ty do prdele. Jako já už to opravdu, jak už to do prdele dlouho dělám, třeba přes hodinu, ne? Jako já to chápu, ale fakt jako některé lidi jsou úplně psychopati v tomhle teda. No, tak a tohle to vůbec nechápu, tak teda upřímně. Ja, a teď to... Kámo, nevěřím tomu, že jsem toho nikdy procházel. Fakt tomu nevěřím.
To je what the fa. Nechápu ten timing. Jo, tohle je sídeš. Aha, jasně. Prosím. Já se posadu, kámo, já se umřu s jedním životem normálně. No jasně, to je umřu s jedním životem, kámo. Samozřejmě no. Prostě, to je fakt jako neskutečná sračka tohleto. Zdávám to. A nemá smysl. Už se z toho hlavně bolí hlava prostě, jako jo. Že opravdu, tohleto jsem fakt nečekal. Fakt mě to úplně, fakt mě to jenom sere prostě, jo. Dopadne prostě úplně klasicky stejně, jako to dopadlo předtím, no. Prostě tohle je taková debilita normálně, ty jo. Kámo, já se vlastně poseru, já pořád nedokážu ani zvládnout kouzlikrý ten začátek, to je tak strašně těžký tohleto. Jakože opravdu to je jako neskutečně těžký tohle, opravdu. Ale mě vůbec nevadí umírání u radiance, tam klidně můžu umírat 10 hodin, to je pořád boss fight. Tam je nějaký progres, tohle to je prostě akorát debilní parkour. Který je prostě těžký, jenom proto, aby tam byl, že jo. To mi na tom strašně vytáčí, prostě. Prostě tyhle ty skills, který tady nabereš, tak nepoužiješ nikde jinde než tady a ve Path of Pain. Je tam se nedá stát do prdele. Ne. Znova ty vole. Kámo. Ty vole, já nemůžu už ani projít ten první skok. Vám to, ale má smysl. Já nejsem schopný ty vole uklikat prostě toho ten jeden skok, který tam je. To má smysl.